Tak, dámy a pánové, 10. hodina. Začneme, budeme doufat, že v průběhu 4 hodiny ještě dorazí kolega Valeš. Jako vždy, gong na speničku ohlásí 5 minut do konce lhuty. Takže prosím všechny o těch 15 minut. A jako první předám slovo kolegovi Státníkovi z Okresního archivu v Mělníku. Ovšem, bude to téma Mělnické, nýbrž východoslovenské, východní Slovensko, a bude perestrojky. Prosím. Děkuji, René. Já asi nebudu mluvit tak kontinuálně a tak zasvěceně jako mý někteří předřečníci. Už já vždycky říkávám, pokusím se před vámi a trošku s vámi na některými věcmi se zamyslet. První otázka, kterou bych si položil vlastně je, jestli při tom referáci Slovensko v době perestrojky. Proč vlastně z Mělníka dělám tyhle ty věci, vždycky to vysvětluji. Začal jsem původně tím, abych prověřil, zda je pravda, že v době socialismu normalizace, dejme tomu speciálně, byla se jednalo o opravdu naprosto unitární společnost a stát, a že skutečně tak, jak fungovaly se Prahy za Prahu na Mělnicku, fungovaly, dejme tomu, té nejvzdálenější části bývalé federativní republiky, dejme tomu, v okrese Svídník. Podařilo se mi zjistit, že tomu tak skutečně nebylo, a že by se těmito dvěma regiony díky historickému vývoji, který podmínil jak národnostní, pádem jazykové a náboženské složení obyvatelstva, existovaly i za socialismu naprosto nepřehrnitelné rozdíly a diference, které byly ještě důležitější než mezi tomu českou, českomoravskou a slovenskou společností. Tak proto samozřejmě díky času, bo kvůli času jsem té tematice trošku podlehl, takže teď už to dělám bez toho srovnání, se zaměření opravdu na ty poměry, hlavně na okrese Svídníka, okolí Karděl. První otázka, kterou jsem si položil, je, jestli perestrojka bylo něco reálného, nebo jestli to je pouze eponymum. Eponymum, to je to slovo, co je nějakého člověka nebo něčeho, co dává něčemu název, třeba praotec Čech, eponymum pro tam tady Lukáše. Lukáše, rozvělnost. Bohužel, se byl autem, omlouvám se. Takže je něco podobného s tou perestrojkou, jestli ta perestrojka skutečně existovala, nebo jestli to bylo něco tak mýtického, jako je praotec Čech, ale nicméně to dalo nějaký název pětiletému období. Jednými slovy, dělo se něco jinak a nově pro té perestrojky, nebo nic. Když vám je 25 let, jako mě bylo v té době, tak tu dobu prožíváte nějakým způsobem, ale nečtete to, co tam moc píše. Takže já díky tomu jsem vlastně dneska se začetl do těch perestrojkových publikací, které jsme samozřejmě v té době nečetli, protože jsme trávili čas úplně jinak. Když tady jdeme tomu na těch demonstracích a nezajímalo nás, co píše Rudé právo, nebo co se píše v Nové mysli, nebo otázkách víru a socialismu. Nicméně je dobré se to přečíst. Tam je jedna velice podstatná věc, která už tady včera padla, říkal jí pan docent Bohuš Jiroušek. Byl tady bez pochyby velký, nedoceněný dosud vliv politologického ústavu. Prognostického ústavu, kde co myslím. Protože oni to zřejmě někdy mysleli trošičku vážně a oni tam píšou o tom, co vlastně přestavba té hospodářské sféře bude znamenat, a říkají zcela otevřeně, že to bude znamenat velkou transformaci ekonomiky, že celá výrobní odvětví zaniknou a že mnozí lidé a mnozí pracovníci těch dosud preferovaných odvětví těžkého průmyslu se s tím budou velice těžko vyrovnávat. Celý těch textech nečetl sebe samozřejmě všechny a ne příliš podrobně, ale jediná věc tam podle mě byla signifikantní, naprostá absence čtyř písmenek, tiskací písmenek RVHP, Rada vzájemné hospodářské pomoci. Mnozí vůbec neuvažují o prohlubování socialistické integrace, to je ten bukurešský plán z roku 1971, komplexní plán
socialistické integrace a podobně, ale oni už opravdu tam mají věci o globalizaci a tak dále. Tím pádem se trošku můžeme podívat jinak na ty věci, které se děly po listopadu. Já jsem čerpal hlavně z fondu Krajského národního výboru a Krajského výboru Komunistické strany Slovenska a Východoslovenského z archivu z Košic, díky kolegovi, panu řediteli Ríšo Pavlovičovi, který možně na standardní studium, děkuji mu za to. A oni v tom roce 89 už tuší, co jsou jakoby té moci, co na ní nějakým způsobem na ní participují, že se něco děje. Oni jsou strašně bezradní, protože to byly klasické dělnické globalizační kádry a nechtěli se s tímhle tím, báli se prostě to. Oni se prostě normálně politicky báli. Oni třeba pro listopadu 89, proto ten slejt nade mnou, říkají třeba jednu větu. Je to František Karlovský, hrdina socialistické práce z Železnorudných baní Rudňany. On říká, dělej odsuzujeme, že protisocialistické živly zde užili do středních škol 15 a 16 ročné děti. Dělej prohlašuje méně komunistov Žebe a Rudňany, že se na nás můžu spolahnout. To není vůbec ojedinělý, podobně jsem podobné věci říkal třeba hrdina socialistické práce soudruh Hašek na zasedání úrov listopadu 89, byl nějaký ten říč, velko rypadla z těch severních Čech, že prostě socialismus uhájí. Mě to nedalo, protože problém socialistické industrializace východního Slovenska byl výsostný problém politický. A našel jsem si na webových stránkách pár věcí, co se stalo s těmi závody, kterých bylo desítky, byl to opravdu jakoby úspěch socialistické industrializace, co se s nimi stalo v něch 90. letech. Jo. V podstatě oni všechny zanikly. Jo. A v těch velkých fabrik, kde pracovalo, kde by tomu 6 000 lidí, v podstatě nezbylo téměř nic. Jo, to má to a samozřejmě hluboký dopad na politickou strukturu, společenskou politickou strukturu celého Slovenska, klobouk dolů, se s tím slovenská společnost vyrovnala. To ovšem není hlavní problém mého referátu, nikoliv to není transformace, ale ten problém perestrojky, která ovšem s tou transformací velice brutální v podstatě z hlediska toho, koho reprezentují, to znamená, domnívám se, že ty nejnižší manuálně pracující lidi byla nepředstavitelná. Takže někdy ta fráze, že komunisti utekli od praporu, protože to nechtěli si vzít na svědomí, to, co by museli udělat, a nechali to jakoby kapitalismu, který si to může dovolit naprosto, protože to je naprosto běžná nezaměstnost a tak dále, tak ono to má něco do sebe. V tom nejsem přítel žádných teorií spiknutí a podobně. Možná pak třeba i pan politolog Lukáš Maleš na mě bude trošku reagovat. Takže to bylo strašně zajímavé, o co se tam vlastně jednalo a nemůžeme to pochopit, kdyby to obezli do 89. Ten vývoj pokračuje až do současnosti. Je to samozřejmě, to nejsou jenom Rudňany, je to třeba i Chemlon Humene a další, to pak ještě ukážu. Samozřejmě je tady velký problém, jako všude zátěže na životní prostředí. Oni z toho byli v jednobě, tam samozřejmě nějakou roli hraje Rudolf Schuster, tenkrát předseda Krajského národního výboru, později primátor Košic, později prezident, který samozřejmě hrál určitou velmi důležitou roli. Jinak je zajímavé, jako pro zajímavost, jako pikantnost, dejme tomu, že se nám prostě po letech, po 20 letech zapomenutí resistituje, objevuje se na scéně jakýsi Emil Rigo. Jo, já ho samozřejmě nebýt znám z Mlináře, že jo. Mráz přichází z Kremlu, jo, tak byl Emeriko členem těch nejvyšších orgánů. A on tady prostě se opět začíná mluvit a jediný, co uměli, ta, to mají i ostatní, ta, a bylo, když to zaznělo, to je ta obava z roku 68-69, která podmínila, podvázala jakýkoliv další možný reformy. Ten strach z roku 68-69 u těch komunistů byl naprosto nevěřitelný. Rigo to říká pořád, nesmíme dopustit do 68-69. Jsou tam dvě věci, které říká tenkrát nový předseda, vedoucí tajemník KVKSS Michal Špák, že opravdu ono se něco v tom roce 88 jako by stalo, aby odpověděl na tu otázku, byla-li přestavba nebo nebyla. Byly to kosmetické úpravy, kdy se vyměnili vedoucí
tajemnice, podobně jako v roce 1987, generální tajemník, došlo k nějakým organizačním změnám třeba ve státní bezpečnosti, odborech, a pak je to hlavní volba ředitelů, pokus o dělnickou samosprávu, pokus o volby z více kandidátů, možnost škrtání, ale to všechno bylo prostě vás úplně bezvýznamné, protože absolutně významná byla jedna jediná věc, a to je článek 4 Jičínského ústavy z roku 60. Že? Mám dojem, že 4. prosince 89, to jsme proslavili vítězství, protože federální shromáždění už tento článek zrušilo. Jinak pak otázka ústavy přípravy je úplně celkem jedno, jak jsou konstituovaný práva poslanců nebo prokuratury a podobně. Pak, že tam mám ten článek 4 vedoucí úlohu, jak se na to včera Čuňa stál, to je prostě strašně důležitý. Na té ústavě tak nezáleží, vidíme odboču, že všechny americké státy mají tu nejlepší ústavu na světě, protože obsahují americkou ústavu, ale ona nefunguje. No, když nemáte to tučné prostředí, které ona geneticky byla generovala, to nemá vůbec žádný smysl, takže mě spíš zajímají ty konkrétní věci. Takže to pořád o tom mluví, Michal Špak to opravdu představuje už takového relativně rozumného člověka, když říká jednu věc, víte, je to horší v roce 68-69. Protože my už nemáme, nebudu to citovat přesně, my nemáme krytý chrbát. Naprosto jednoznačně řekl tím, že nemůžeme se spolehat jakoby na pomoc Sovětského svazu. Z čeho oni ještě na tom východním Slovensku se snažili propitovat, to je to, že věděli, že jsou periférii. O tom se tomu hodně věnuje jiní kolegové bývalého ústavu společenských věd v Košicích, kolegové doktor Konečný a poměr napsali řadu toho věcí, kdy se dívají na to sebevědomí Slovensko především z hlediska periféry. Ono to něco znamená, to je terminus technicus, který byl negativní víceméně. Teď oni říkají, hlavně na podzim roku 89, buďme rádi, jsme ta periférie, k nám to naštěstí z té Bratislavy se tak nedostane, a když tak to končí v Košicích na univerzitách nebo na vysokých školách, nejde to dál, ale i to samozřejmě se ukázalo být pochopitelně jenom dočasná iluzorní. Jo, asi 5 minut, výborně. Druhá věc, která byla naprosto odlišná od českých zemí, nemluvím o Moravě, je otázka náboženství vyznání církve. Tady v podstatě od první republiky, od roku 50, rozhodně osciluje neužitelné napětí mezi grékokatolickou církvou, zakázanou na Prešovském soboru v roce 1950, obnovenou, ale ne v plném rozsahu vlastnických práv, ke kostelu padá v roce 68. To je naprosto signifikantní po celé období, která to napětí, které se ještě v roce 88-89 zvětšuje. Okresní a krajští církevní tajemníci neustále sledují vše možné a konstatují. Mnozí faráři se domnívají, že pěrestrojka bude znamenat pro ně větší církevní a náboženskou svobodu. To oni samozřejmě nechtěli, nezapomínejme, pořád jsme v době společnosti, která má jasný ateistický ideál, snaží se opravdu o výchovu nového člověka. Konec konců pěrestrojka není nic jiného i v tom gorbačovském podání, než návrat k tomu lepšímu, znešenějšímu leninismu. Samozřejmě dneska myslím, že už je v osnovách základních škol, že leninismus je vlastně ten, vlastně stalinismus ještě nedotažený úplně do konce, dneska byste s tím neobstáli. A tenkrát pokus odvolávání se na leninismus byl svým způsobem trošičku myšlen jakoby takticky výhodný, možná to oni mysleli vážně. Takže ale známe ten Leninův článek o 1905 nebo 9 o nutnosti ateistické výchovy dělnické třídy. Jo. Takže se absolutně vlastně nemohlo nic změnit. Na tom východním Slovensku byla ta specifická situace, že nikdy nebyly dořešeno společné užívání kostelů. A to 20 let jde o to, a oni si dělali navzájem tyto dvě církve, se nechovali vůbec ekumenicky, evangelicky k sobě, si dělali ty největší možný naspály, kterých a že se divili, o co všechno prostě šlo, počínaje prostě vypínáním proudu, konče zatajování, ukrývání bohoslužebních předmětů, které někdy byly společné, někdy ne. A oni spolu ty věci nebyli schopni komunikovat, vlastně tím mediátorem
a moderátorem mezi nimi byla státní správa, která se snažila mezi tím nějakým způsobem lavírovat. Není pravda, že úplně podporovali pravoslavnou církev, jako by tu církev státní proti té grekokatolické, která teda uznávala Vatikán papežský primát. Čeho se samozřejmě myslím, že vždycky báli, proto ten se vlastně nezdíží národní cíkem v roce 50. V Čechách to vlastně se nepodařilo, tady na východní Slovensku v roku 68 vlastně ano. Tak to je, vlastně se nic nemění, neustále jsou sledováni lidé otázkami k náboženství. Nic se jako nemění k lepšímu. Jedině rok 60. má trošku změnu, to se vždycky zapomene, byl to nejenom 17. sjezd, rok 17. sjezdu, ale také voleb. A na tom filmu Slovensku, a to na to asi skončilo, a to je to signifikantní, co v Čechách, já jsem registroval, do těch sporů vstupuje prostý lid. Nejsou to disidenti, nejsou to Androši, není to volná mládež, ta opravdu vůbec nehraje žádnou roli. Je to otázka víry a je to neseno většinou venkovskými ženami, které prostě říkají, když nám vydáte našeho faráře, my nebudeme k volbám. To říkají v roce 1970 například před listopadovými volbami a opakují to všechny volby a ta moc se opravdu bojí. Jo? A něco jako by dělá, pak to se vlastně nedodrží. My si ve Vidňavě, nevím přesně, dva městní přesně na východním Slovensku, celá místní organizace Slovenského svazu žen jako jeden muž napsala prezidentovi republiky Gustavu Husákovi petici za navrácení kostela faráře grekokatolické církve. Jedno by si představit, že by složka Národní fronty Český svaz žen u nás na Měmsku tohle to udělal. Že ty rozdíly tady jsou opravdu naprosto diametrální, dají se prostě vypozorovat a podle mě jsou velice, velice podstatné. No a tady samozřejmě ještě, když teda jsem k tomu se zapomněl, co se stalo v té době. Transformace, ale jenom mám si ukázat, jak dopadly magnezitové závody Košice, které byly zásadním znečišťovatelem životního prostředí, kvůli ním vlastně byly postaveny, bylo postaveno sídliště v Ťahanovce, to je na severovýchodě Slovenska, když jdete od Kysaku, tak to máte po levé straně. No a dneska to vypadá takhle. Takže ne, samozřejmě úplně všichni lidé tam ty transformační procesy jsou schopni zcela dodnes přímo akceptovat. Říkají mě lidé jednu věc, víte, my se ale dovedeme o sebe postarat a podobně jako za Rakouska nebo za Uherska, oni prostě jezdí za prací do Čech, ale do Prahy, do Holpraj, ale i do zahraničí, takže vlastně se to jakoby vrátilo před tu dobu té industrializace do té doby, no Varholovci, že to je přesně ono. A takže tím způsobem, protože vlastně se ta společnost je schopna o sebe postarat, ale ne v místě svého bydliště, ale v globálním světě, v podstatě kdekoliv jinde. Děkuji za pozornost. Dobře, děkujeme. A přejdeme k druhému referátu pana kolegy Valeše na téma Česká města předvečer sametové revoluce. To jsou 15 nebo 20 minut? 15 a 5 minut před koncem ťuknu. Výborně. Já myslím, že 20. Asi myslím 15 a to je jedno to dňa. Tak 17 a to se ne. Dámy a pánové, děkuji za slovo. Zároveň velmi děkuji Daliborovi za vynikající a myšlenkově bohatý příspěvek, který mimo jiné ukazuje to, co asi dnes v rámci i české historiografie tedy se pomalinku, ale stále jasně ukazuje, totiž, že rok 89, který my máme stále tendenci vnímat jako radikální přelom, podobně jako jsme vnímali rok 18 a 48 tak dále, tak je ve skutečnosti sice institucionálně a do určité míry samozřejmě systémový zvrat, ale řada procesů tady vznikla dávno, dávno předtím, než nastoupili chlapci z prognostického ústavu, řečeno slovy Valtra Komárka. Já jsem na tu schůzi neměl čas, tak jsem tam poslal dlouhýho Klauze a ti mladí chlapci se mnou rozloučili, pak už jsem je neviděl. A víte, že dodnes vlastně oblažují českou populaci. Nicméně mým cílem není zvedat zraky k výšinám české politiky a médium
české ekonomické a politické sféry. Ten můj přístup je podstatně pragmatičtější a zaměřený na tu nižší sféru. Jsem si vědom toho, že v 15, dokonce ani v 17 minutách, děkuji za laskavost Jiřímu Petrášovi, není možné ty věci pojednat, proto bych jenom odkázal naši společnou práci a paní kolegy Vandrovcové a řady dalších milých kolegů. Sametová revoluce v Jižní Čechách 1, 2, kterou doprovází několik dalších publikací, po případě například moje starší práce o Klatovech. Takže tam si můžete přečíst výrazné rozšíření této tematiky. Pro nás, kteří se zkoušíme věnovat těmto regionálním soudobým dějinám, je samozřejmě také otázkou, tak říkajíc, kdy to začalo, kdy vlastně můžeme dohledat ten bod zvratu. Tady bych jenom ocenil Dalibův přístup, protože připomínám, že největší petice proti režimu nebyla ani několik vět, ani na školy charta, ale právě náboženská petice, která navíc vznikla v jedné malé moravské výsce a nazběrala 600 000 podpisů, a to skutečně federálních, to znamená napůl v České a napůl ve Slovenské socialistické republice. A dokonce se tak stalo proti vůli katolického disentu v Praze, včetně Václava Malého a Václava Bendy a tak dále. Takovým symbolickým datem zvratu může být například zemětřesení v Arménii. Omlouvám se, že tedy, ale myslím, že Dalibův přístup je opravdu správně, že se opravdu pohybujeme v té globální vesnici už před tím rokem 89, jakkoliv se to nezdá. A ta arménská zkušenost velmi otřásla samozřejmě veřejný mění i v Československu na té místní úrovni, aniž by tady byl podnět z centrály. To je velmi důležité, ta občanská společnost tady velmi dobře fungovala a Arménii se dostalo obrovské nejenom solidarity slovní, ale především věcné, kde miliony korun se vybíraly, transportovali se tam potraviny a tak dále. A mimochodem celý ten rok 80 vlastně můžeme zarámovat dvěma velkými humanitárními akcemi, kdy opravdu můžeme být ti hrdými Čechy, neboť opravdu jsme se projevili jako národ soucitní a solidární, a to je právě ta arménská a potom rumunská zkušenost v prosinci 89. A mimochodem řada lidí, kteří se podíleli jak na té Arménii, tak potom potkáme i v tom prosinci. Zároveň, když jsme u toho otevírání světu, tak paradoxně právě ta místní úroveň je i určitým průkopníkem té spolupráce přes železnou oponu. Já když vidím Jitku Vandrovcovou, tak samozřejmě musím vzpomenout velmi, téměř bych řekl, skutečně revolučního činu tábora, protože tábor už v roce 84 uzavírá partnerskou dohodu s Kostnicí. To je to město, kde hranice splála, tam před Hurína. Ty přeshraniční kontakty se datují dokonce ještě z představové doby a zejména na konci 80. let velice prudce narůstají. To je právě otázka vlastně celého českého pohraničí. Například Klatovská lidová škola umění na Vánoci 1988 hraje v Chamu a o rok později se už byl naplánován, dávno před převratem byl naplánován reciproční koncert chamských studentů, který se skutečně realizoval. Já jsem seděl ve třetí řadě, takže vím. Ale mimochodem, když jsme toho Klatovského okresu, tak v roce 89, v první polovině toho roku, vycestovalo kolem 3000 občanů z tohoto, jenom z tohoto okresu do kapitalistické ciziny. To je víc než za celý předchozí celý rok. Čili přestože zase, říkám, máme tendenci to vidět až ten listopad, jako teda, že když jsme konečně si nasmažili řízky a vyrazili do Vídně nebo do Salzburku, tak ty první kontakty se datují dávno předtím. A třeba ve Francii na podzim byla delegace českých filmových klubů, kde nalezneme potom řadu lidí, kteří pak listopadu stáli na náměstích. A samozřejmě vyvrcholení pak je pouť do Říma u příležitosti svatořečení Římské české, do 10 000 lidí, účast Českého města kultury a tak dále. Mimochodem taky přenos Československé televize. A nicméně, to už vůbec nemluvím o kontaktech českých jednotných zemědělských družstev,
O tom se cudně mlčí, ale možná kolega Slaviček to zmiňoval. Nicméně ta rovina paradoxně nižší než města byla v tomhle ještě aktivnější. Máme řadu případů družstev, které se družily s italskými kolegy, s rakouskými kolegy. A za všechny příklad z Těšnova z června 89, kde jistý vám pravděpodobně zcela neznámý tehdy inženýr František Čuba, kandidát věd, otevíral závod Pepsi, kde mimochodem, jak se hovoří o plastech, tak to byla první výroba PET lahví v celé RVHP, v celém východním bloku. Takže vidíte, že ty temné slušovické nutky, že na tom něco fakt bude. Kdo by nám znečistil jinak naše řeky. Ale zajímavé, možná stejně zajímavé na tom je složení hostů. A když se podíváte na složení hostů, tak tam najdete zástupce ambasád, samozřejmě Spojených států, Německa, Velké Británie, Kanady a do toho tajemník ústředního výboru komunistické strany, vedoucí tajemník jihomoravského výboru strany a tak dále. Jo, čili je to otevírání se to opravdu je zajímavý fenomén. Ten vývoj u měst v roce 89 je poměrně zajímavou a přesto poměrně složitou věcí, kdy vlastně každé to město musíme trošku brát jako samostatnou jednotku. Já jsem velmi zvědav na referát o Ostravě, to je taky specifický region, ale my přeci už máme nějakou zkušenost s těmi městy a ukazuje se, že každé to město se chová jinak a to jak složením orgánů komunistické strany a jejich reakcemi, tak ale i životem občanské společnosti a také strukturami, které bychom ovšem často s velmi notnou nadsázkou mohli nazvat tedy opozičními. Já bych to třeba ilustroval například do Plzně, která byla velmi silným centrem protirežimního odporu, že víme už vlastně od roku 1953, její příběh měnové reformy, ale i v tom roce 89, tam se třeba už v roce 88, vlastně 19. září, koná velká, opravdu monumentální autogramiáda s dosud netolerovaným autorem Jaroslavem Foglarem. To je autor, kterého by ho mohli nazvat jako jakýsi lakmusový papírek demokratizačních pokusů, že vždycky, když začnou vycházet jeho knížky, podobně jako knížky Otakara Batličky nebo příběhy kapitána Nema z české produkce, tak je vždycky signál, že se něco děje. No, a tady se to uskutečnilo v největším sále, které město mělo k dispozici, dnes už neexistujícím domu hrůzy, tedy pardon, kultury u Dagůze. A na tu autogramiádu šlo 1700 občanů. Státní moc se pokusila, respektive komunistická organizace pokusila to zastavit, ale už bylo pozdě, že by byly těšně vstupy. Zajímavá věc je, že jedním z hlavních organizátorů této seance byl Josef Bernard, dnes hejtman Plzeňského kraje. A tam vlastně to bylo jako zase pro tu plzeňskou komunitu, která byla velmi různorodá, a to tady na není čas, jako, že se mohou pokusit o něco většího. A jak víte, stejně jako jeho český kraj, tak západní Čechy, jeden z velmi významných místních politických tradic byl právě fakt osvobozený americkou armádou, čili v Plzni bylo zorganizováno 6. května 89 shromáždění na Smírové náměstí, kde se sešlo 300-400 lidí. Opět pletáky se tiskly ve Škodovce. Jo, je to trošku paradox, ale je to tak. Čili, a to se ještě považovali ti organizátoři, že těch lidí bylo málo, protože samozřejmě příslušníků, kteří byli povoláni, aby střežili klid a bezpečí plzeňských občanů, bylo zhruba třikrát tolik a zabránili velké části Plzeňanů jednak odstrašujícím způsobem, ale jinak zabránili vůbec tomu, aby se na to Mírové náměstí dostalo. Ta plzeňská komunita diskutovala samozřejmě další symbolický den, byl 21. srpen,
Ovšem tam to dopadlo tragicky, protože přišlo jenom zhruba 20 až 30 lidí. A totéž se stalo potom 28. října, opět 20 až 30 lidí. A ty organizátoři z toho byli mírně řečeno znechuceni, říkali, tak na to kašlem, to tady nemá cenu, jako tady, než se povede něco zorganizovat a jako mobilizovat ty lidi, tak to radši budeme jezdit do Prahy, tak jako jsme konec konců jezdili už to roku 88. Mimochodem, a prosím vás, to není žádný pokus o aktualizaci, na Václavské náměstí při těch demonstracích tehdy, jo, před těmi 30 lety, se zúčastnilo zhruba třetina lidí z mimo pražských oblastí. A to doslova z celého Československa, mimochodem i z východoslovenského kraje, protože, jak víme, to bylo nejenom kvůli tomu, ale mezi Košicemi a Prahou existovaly mnohem intenzivnější vazby, mezi nátrytním disentem, než mezi Košicemi a Bratislavou. A to nebyla jenom ta dlouhodobá animozita, ale bylo to mimo jiné i kvůli jinému složení těch protirežních skupin. Zatímco ta Bratislava, mimo jiné, tam byl silný ten katolický segment a to, tak ta tradičně multietnická, ty multietnické Košice, které by se tíhly ke kultuře, jako kulturní výměně, tak tam ty lidé říkali, jak pro nás bylo jednodušší nasednout na rychlík do Prahy, i z čistě jako logistických důvodů, že jste se vyspali přes noc, ráno v 9 jste už stáli u Pinkasu, už se otevíralo, a pak jsme mohli se věnovat jako opoziční práci, navštívit naše přátele. Já jsem chtěl například, výborně děkuji, já jsem chtěl například té Plzně jenom ukázat, že ta situace není tak jednoznačná. Jo? Zase my už vlastně metodologicky, sice jako pochopitelně, ale nesprávně věštíme z výsledku. My víme, jak to dopadlo. Ale my si musíme uvědomit, že vlastně ten rok 89 přes řadu naděje plných signálů vlastně byl zároveň okamžikem velké nejistoty. Protože když se zase podíváme na ten globální kontext, tak tady vlastně máme 3-4 paralelně běžící procesy, které se všechny odehrávají v socialistickém boku, ale všechny dopadají zcela jinak. Jo? Já když jsem zmiňoval tu Arménii, tak samozřejmě vedle zemětřesení je tam hrotící se arménsko-azerbajdžánský konflikt o Náhorní Karabach, zároveň vedlejší Gruzi, problémy s Osetí a tak dále, čili Sovětský svaz začíná upadat do vlastních problémů. To je podle mého soudu taky hlavní důvod, proč nás pustili, úzovka. Nic proti studentům na národní třídě, ale možná o tom měla diskuze. Čili to je rozpad toho státu zevnitř a podobně v totéž období probíhá podobná situace v bývalé Jugoslávii. To je problém Slovinsko, srbský, chorvatsko, srbský, nástup nového vedení komunistické strany v Socialistické republice Srbsko, kosovský konflikt samozřejmě velmi násilný už tehdy, tam jsou desítky mrtvých právě na jaře 89, a až po tedy známý Miloševičův projev na Vidovdan u příležitosti 600. výročí bitvy na Kosově Pony. Jo? Mimochodem taky 75. výročí sarajevského tentátu. Čili ta Jugoslávie jde také, jako by tou sovětskou cestou víme potom, zase je to jsou to té 90, které skončí velmi násilně a zcela jinak. Pak je tady proces, který vidíme v Polsku a v Maďarsku, že jo, naopak paradoxně 4. června jsou polosvobodné volby v Polsku, dochází k transformaci v Maďarsku, velmi plynulé, úspěšné, co samozřejmě znepokuje i místní kádry KSČ, nicméně oni našli takovou odpověď, která je měla uklidnit a hovoří o tom, že vlastně my se nemáme čeho bát, protože povíte, Poláci se zadlužili, Maďaři se zadlužili, oni jsou neschopní a vždycky byli neschopní, to nám se stát nemůže. Jo, mimochodem, tenhle argument tomu nahrávalo i relativně slušné plnění plánu v tom roce 80, z čistě ekonomických důvodů tady skutečně nic takového nerozilo, samozřejmě otázka zásobování je celé jinou, ale z hlediska makroekonomických údajů i na té regionální úrovni nic nevěštilo tomu, že v listopadu 80 přijde to, co přišlo. A ta komunistická vrchuška vlastně byla uváděna, vlastně potvrzovala ty svoje teorie o tom, že přesně, my jsme tady firmy, že nás se to vlastně netýká. Jednak teda tím, že oni měli samozřejmě velmi dobře podchycených těch pár disidentů v těch regionech, ale o těch věděli, že nic nepřijde. Drtivá většina regionálních disidentů na rozdíl od té Prahy nevyvíjela, neměla politické ambice. A druhá věc je, to je příklad zase z té Plzně, oni viděli, že vlastně v těch regionech sice na jednu stranu dochází k zednutí regionálních opozičních aktivit, máme regionální, ekologické například aktivity, kulturní, máme celou řadu časopisů, které už nevychází v Praze, ale vznikají v těch regionech, Stres v Karlových Varech, Pevná hráz Plzně a tak dále.
ale nepřecházíte do té politické roviny. A navíc ta opozice, jak jsme ukázali, je stále slabá v těch regionech. Tam jenom velmi zjednodušeně, tam působil dvojí tlak. Jednak samozřejmě toho normalizačního režimu, ale zároveň těch českých maloměst, které vlastně ukázňovaly ty svoje příslušníky, že co tomu řeknou lidi neděli na Vostodu, co tomu řeknou sousedi. A tenhle tlak byl minimálně stejně důležitý pro, jo, to nebyla ta anonymní Praha, kde jste se prostě mohli schovat, tam bylo vidět. A navíc přišel ten 20. Oni samozřejmě spoléhali i ty okresní kádry na to, že ten bod zvratu přijde 21. srpna a najednou nic neproběhlo. Jo, v Praha to odspískala, že vy Václav Havel, obava z krveprolití, ale byly neúspěšné i ty regionální aktivity. A tak už jako čteme, jak si minou prsty, vidíte, my jsme vlastně tu vlnu, která přicházela z toho Polska a Maďarska, zachytili, podařilo se to vyřešit a nám to nebezpečí nehrozí. Na rozdíl od jiného procesu, který už tady velmi vyděsil, protože tam byly i družební vazby velmi silná NDR, a když viděli, co se děje v NDR, tak tam už ta obava byla velmi výrazná. A jenom poslední věc, ještě já jsem říkal, že tady probíhá tady několik těch zahraničních scénářů transformace, vlastně ten polský, maďarský úspěšný, k němu jsme se přidali i my, ale poslední, vlastně 4. června probíhají teda ty polosvobodné volby v Polsku, zároveň 4. června zasáhnou čínské tanky na náměstí Tiananmen. A teď se můžeme se diskutovat o tom, kolik mrtvých. A Čína, která v 80. letech prochází nejen ekonomickou, ale do určité míry i politickou liberalizací, tímto dnem končí s tímto politickým pokusem a vlastně už jede pouze na tou ekonomickou bázi. A vidíme to zase dnes, že Xi Jinping, vlastně jako současný prezident Číny, navazuje pouze ekonomicky na to poselství Deng Xiaopinga, ale Čína se vlastně vrací do těch období Mao Zedonga, znovu tady adorace toho velmi rigidního a politicky velmi to. Čili já tím skončím, dostal jsem se teda od českých měst do tu globální úroveň, ale jenom bych upozornil, opravdu je třeba to vnímat jakoby očima těch lidí, kteří v těch městech žili. A všechny tyto úrovně, od té místní, okresní, celostátní, až po tu globální, samozřejmě ty lidé velmi dobře vnímali. A to se pak projevilo až v tom listopadu 89, kdy to překvapilo jak československý režim, tak československé disidenty. Děkuji vám za pozornost. Tak děkujeme kolegovi Valešovi za ten globální pohled. A teď bychom zaměřili hráček na jedno město a poprosil bych nám pana kolegu Juřicu z aktivního města Ostravy s tématem Ostrava předešel sametové revoluce. Děkuju. Dobrý den, kolegové, kolegyně. Tak já se zaměřím teda specificky na Ostravu, která je specifická i v rámci tedy České republiky a zaměřím se na několik oblastí, určité demografické údaje, životní prostředí, stav estetický, řekněme, města a v závěru se pokusím aspoň trošku objasnit, jaký vlastně oficiální život s tím, jaký to má taky dopad na disidenty, kteří byli skutečně v Ostravě v malém počtu, skutečně se dali napočítat na prstech a ještě v té komunitě disidentské samozřejmě byli kontrolováni, jak jistě víte, i agenty STB. Jestli můžeme ten první slide, tak samozřejmě Ostrava byla čtvrtý největší městem při Československu. Ten růst obyvatelstva vlastně byl nepřetržitý od 19. století i v období vlastně druhé světové války, jednak z demografických důvodů, jednak z toho, že vlastně Ostrava se skládá dneska z 34 původních obcí, takže to narůstání vlastně probíhalo kontinuálně i do toho roku 89, kdy narostlo počet obyvatel teda o 617 osob, což už bylo méně než od 70. let, kdy vlastně Ostrava přestala být oblastí, jednou z preferovaných oblastí z hlediska ekonomického rozvoje státu. Oni se přesunuli ty preferované části jinam. A dodejme na okraj, že největšího počtu obyvatel dosáhla Ostrava v roce 90, vlastně taková dobíhla ta vlna, kdy měla 331 466 obyvatel a od toho roku vlastně kontinuálně počet obyvatel klesá přibližně o 1 000 občanů ročně, což je poměrně od nás má vlastně ubyla jakoby Ostrava od roku 89 o jedno okresní město, řekněme. Co se týče dalšího slajdu, to jsou střední délka života, to je velmi zásadní věc pro vlastně pro období totality a komunismu. Tady ty vlastně ty údaje byly velmi nízké, jak vidíte, jak ve srovnání s Českou republikou, tak samozřejmě ve srovnání
z vyspělého roku, když jsem se díval na nějaké nejvyspělejší vlastně země, třeba Švédsko nebo Švýcarsko, tak v té době délka dožití mužů a žen byla 74, respektive 80 let. Samozřejmě dneska se ta hranice zvyšuje, včetně Ostravy. Důvody jsou pochopitelné, stav životního prostředí, vysoká pracovní zátěž v důlních autních provozech a také tradičně nepříliš zdravý životní styl obyvatel. Já tady dodám, protože ta Ostravsko bývá hodně spojováno samozřejmě s konzumací alkoholu, já jsem se díval, když jsem psal některé studie, takže jsem to srovnával, takže pro vlastně paradoxně ve spotřebě piva Ostrava zase zaostávala za Českosocialistickou republikou o 7 litrů, spotřeboval se podle údajů, které byly tehdy oficiálně vydávány, 140 litrů na osobu a rok. Naopak, který spotřeboval lihovin, ta činila 10,7 litrů na osobu, včetně tedy kojenců, což bylo zase mnohem více, neboť průměr pro Českosocialistickou republiku činil 6,6 litrů, takže ve prospěch v vozovkách Ostravy do 4,41 litrů na osobu. Přestože podíl pracujících v průmyslu stále klesal i v tom globálním měřítku a v České republice taky, tak přesto nejvyšší počet i ve srovnání s těmi samozřejmě městy, které jsem uvedl, je stále nejvyšší. Další slide ukazuje vlastně rozdělení počtu zaměstnanců podle jednotlivých rezortů. Od roku 1986 uváděly statistiky připravované pracovníky Národního výboru města Ostravy údaje o zaměstnanosti, které byly pravděpodobně nejrelevantnější, protože měly vlastně online. Z hlediska jednotlivých rezortních organizací, což je rozdíl oproti předchozím letům, kde byla vykazována zaměstnanost podle odvětví, to znamená průmysl, stavebnictví a tak dále. Příkladem je počet pracovníků v podnicích a organizacích, které byly řízeny krajským národním výborem Severomoravského kraje, pod který patřily střední školy, kulturní instituce, ale také některé vodohospodářské a stavební podniky. Takže vlastně paradoxně z toho plyne, že vlastně druhá největší položka v tom rozdělení patří právě krajskému národnímu výboru, který zřizoval tyto organizace. Až třetí, vozovka, samozřejmě statistika je taková zvláštní, takže třetí místo zabírali doly a elektrárny v rezortu Federálního ministerstva paliv a energetiky. Z toho v ostravských šachtách bylo v roce 1989 přibližně 20 000 pracovníků. Zase odbočím vlastně od roku 1994 Ostrava už doly nemá, kromě jedné vlastně vodní šachty, která odčerpává vodu z OKD, takže vlastně ten průmysl důlní jakoby v Ostravě skončil tím rokem 1994. Uvidíme, co bude s Hutěmi, tam to taky není moc veselé, ale to je samozřejmě na jednou debatu. Jedním z hlavních důvodů sehrávajících podstatnou roli v rozhodování občanů o přestěhování do Ostravy byly vyšší mzdy ve vybraných odvětvích. Z dostupných zdrojů lze doložit, že průměrné příjmy v ostravských průmyslových podnicích v roce 1988 dosáhly 3872 korun, což bylo o 668 korun více než v Československé socialistické republice. Nejvyšší platy pochopitelně pobírali zaměstnanci dolů Ostrava přes 5000 korun. Na dalším grafu vidíme srovnání vzdělanosti, respektive podle dvou měřítek, to je počet obyvatel s vysokoškolským vzděláním a těch, kteří měli dokončenou maturitu. Vidíte, že Ostrava primárně v té oblasti maturit jako byla velmi vlastně nejhorší. A i když se ta situace zlepšovala, tak pořád zaostávala vlastně za ostatními velkými městy. Teď bohužel další slide neuvidíte, neboť se nenačetl, což mě trošku mrzí, protože mi dal nejvíc práce. Je to graf srovnávající prašný spad ve srovnání let 1958 až 1988. To je taková ta typická věc, že někdo říká Ostrava, tak samozřejmě je černá, špinavá a tak dále. Takže jsem se pokusil, bohužel tady vidíte, nevidíte, ale že v tomto období, tady mezi těmi 30 lety, kleslo množství emisí prachu z přibližně 1900 tun, nejsem tedy ekolog, ale 1900 tun na kilometr čtvereční za rok. Jo, s tím, že v městské části Hrušov dosahoval spad až 3700 tun na kilometr čtvereční v tom roce 58. V roce 88 byl ten spad 330 tun na kilometr čtvereční. Udržovalo se přibližně od konce 60. let, protože tam došlo k změně vlastně paliva v elektrárnách z
používané hnědého uhlí a samozřejmě k odlučovačům, které tedy sašli používat. Takže přibližně těch 330 tun po celou tomu normalizace, řekněme, na kilometr čtvereční po postavě. Pro představu, tam jsem na taky vagónek, který to jakoby ilustroval, tak na jeden kilometr města spadlo v roce 58 takové množství prachu, které by pojmulo přibližně 38 nákladních vagonů řady tam s možné hmotností cirka 50 tun. To znamená, to jsou ty dvounápravové velké vagony. Další samozřejmě, to nebyly samozřejmě prachové částice, ale znečištění půdy, vody a tak dále, a to samozřejmě teďka probírat nebude. Na dalším slajdu vidíme dvě nejvýznamnější investice do oprav historických budov 80. let 20. století v centru města. A to je rekonstrukce Jiralského náměstí v roce 80 a náměstí Lidových milicí o 5 let později. Ten milicionář skončil právě, to je symbolicky 28. prosince 1989, kdy v noci byl odvezen původně na neznámé místo, ale pak se zjistilo, kde tedy je. V roce 89 probíhaly opravy některých solitérních budov a provedena byla demolice jedné z dominant středomoravské Ostravy uhelného pradla v areálu koksovny Karolina. To je ta budova tady dole pro ty, kteří neznají Ostravu nebo si dokážou představit vlastně, jakým způsobem to město rostlo, tak to uhelné prádlo bylo takových 150 metrů vzdušnou čarou od centra vlastně od hlavního náměstí, takže to průmysl skutečně byl velmi hluboko. Nízké investice do oprav staršího bytového fondu a jeho nedostatečná údržba nepřispěla k celkové estetické úrovni města. Příkladem může být jeden z domů na tehdejší Dimitrově třídě, to je ten stromeček, není vidět na střeše, ale to nevadí. A další z lokalit, které byly v podstatě ponechány svému osudu, patřila známá ulice Stodolní a blízká ulice Masná. To je ukázka ze Stodolní ulice, dneska já to vždycky dávám teda dětem, když máme nějaké přednášky, aby poznali, co to je za místo, protože se to nepodařilo ani jednou lokalizovat, a skutečně se změnila, i když nevím, jestli úplně k lepšímu. Nicméně blízká ulice Masná, které se staly v roce 83 místem natáčení filmu iránského režisera Sohraba Sahiba Salese, Modrá hodina, jehož děj se odehrává ve Frankfurtu nad Mohanem v době druhé světové války. Jelikož, a teď je to citace tedy z novin, ve kterých vyšel ten článek o natáčení toho filmu, jelikož lokací jejíž vzhled by odpovídal představě režisera ve Frankfurtu, najít nepodařilo. Šedivou tvář doplňovaly symboly komunistické moci, poutáče, pomníky a tak dále, které byly vytvářeny v rámci tzv. Generálu politické výzdoby města. Důraz byl kladen především na dvoubytovou výstavbu, i když počet dokončených bytů za 10 let snížil do toho roku 89. Z 3261 v roce 78 na 1362 v roce 89. Z toho převažovaly byty družstevní 857. Podnikové byty paradoxně se už v roce 89 nekolaudovaly, ani jeden terénní ve statistikách. Dostávám se asi k tomu možná nejzajímavějšímu. Veřejný život se v zásadě odrážející vlastně tu specifickou strukturu města až do listopadu neodlišoval od předchozích let. Opakovaly se režimní rituály s velkým výročím. Na té fotografii vlevo jsou funkcionáři regionálních organizací KSČ, národních výborů, přikladení věnců rodného domu funkcionáře KSČ a politika Karola Šmitkeho ve Vítkovicích. Nelze odlišit, a tyto skutečně fotografie z roku 89, zda byl tento snímek pořízen v 70. letech či na konci let 80. Konec konců většina z těchto osob působilo ve veřejných funkcích od počátku normalizace. Z fotografií pořizovaných dalších akcí, to jsou ty dvě, jedna je teda z výročí února 48 a druhá je z předávání cen k Mezinárodnímu dní žen, je patrné, prakticky lze vyčíst lhostejnost zúčastněných, která byla na konci 80. let a vlastně od poloviny normalizace určitě dál, patrná prakticky na všech podobných oficiálních shromážděních. Šedí pozdně normalizační publicistiky vypočila únorová polemika čtenářů v deníku Nová svoboda o stavu společnosti, jejíž část byla otěštěna v článku Po třetí proč. Tehdejší představy o Ostravanu a pravděpodobně nejen jich o ideální situaci v zemi shrnula rektorka Věra Hoštičková. Cituji. Chceme mít sociální jistoty jako v Československu, platy a zásobování jako v NSR,
ekonomiku jako ve všech vyspělých státech dohromady a demokracii jako v Sovětském svazu. Sami to dle autorky nedokáží uskutečnit ani komunisté, ani zastánci Masarykovy republiky. Anonymní čekání a plývání síry na všechno kolem ještě žádnou lokomotivu nerozilo. Celá uvaha byla zakončena tezí. Socialismus nejsou jen klady, podobně jako kapitalismus nejsou jen zápory. Navíc redaktorka tiskového orgánu krajského výboru KSČ v článku jednoznačně neosoudila ani dopisy ostře kritizující stávající politický a ekonomický systém v ČSSR, které redakce Nové svobody obdržela. To byla na svou dobu poměrně odvážná slova a pravděpodobně maximem toho, co bylo možno v Ostravě publikovat do listopadu 89 v oficiálním tisku. Neformálním centrem nepočetného ostravského disentu byl byt Dolores Šavrdové, již muž pravděpodobně nejznámější ostravský disident zemřel vlastně o rok předtím v roce 88. Od ledna 89 začaly být vydávány samizdatové časopisy SM Revue a Severomoravská pasivita, to vlastně první číslo obálka toho časopisu, jejíž název narážel na postoje většiny občanů nezávislým iniciativám. O tom, že zdejší skromné opoziční hnutí bylo pod stálou kontrolou státní bezpečnosti, svědčí vzpomínka jednoho z disidentů Jiřího Fjodora, který dle něj jedno z čísel právě severomoravské pasivity tiskli přímo na krajské správě SNB důstojník státní bezpečnosti s pozdějším usvědčeným agentem STB Jaromírem Glacem. To jméno asi je známé, později tedy působili federální zhromáždění a tak dále. V průběhu roku byly členy nezávislých struktur učiněny pokusy o veřejné manifestace, jejich konání však bylo v zárodku zabráněno. V Ostravě reagoval stranický tisk na události Palachova týdne v Praze petici několik větví demonstrací výročí okupace roku 68 a 28. říjnu či pokusy o ně kampaněmi organizovanými podle stejného vzoru, který byl o 12 let dříve použit proti chartě 77. To byly ty známé rezoluce kolektivů jednotlivců, kteří protestovali většinou formálním způsobem proti rozvracečům republiky. Do redakce deníku KBKS Nová svoboda docházely také anonymní dopisy, které s petici několik věd souhlasily. Deník jejich výběr s patřičným komentářem otiskl. Několik osob se však od podpisu přímo distancovalo. Například oblíbený ostravský herec Josef Kobr uvedl pro Novou svobodu, že jeho jméno bylo zneužito a sám se jen hodlal celé věnovat divadelní činnosti. Mimořádnou setrvačnost, jakou fungoval stranický systém, ilustruje jednání předsednictva městského výboru KSČ 30. listopadu 89, tedy 13 dní po zásahu na Národní třídě v Praze a proběhle generální stávce, které dle dlouho předem určeného rozvrhu projednávalo materiál k obranné politice v podmínkách města, jehož poslední bod zněl rozvíjet spolupráci se součinnostními orgány Československé lidové armády, Sboru národní bezpečnosti a svazarmém s cílem kvalitní připravenosti k zabezpečení klidu a pořádku ve městě. Celý dokument byl schválen s dovětkem, že má být upraven v souladu se závěry mimořádné stranické konference 17. prosince 89, která se však již nekonala. To jen dokazovalo, jak se stranické orgány nakázaly slovy Milana Šimečky v jedné zdánosti od normálního života. Tak děkujeme za Ostravu a tuto část bloku bychom zakončili referátem paní kolegyně Tomkové na téma mediální tvář muzea Klementa Gottwalda 80. let 20. století a ne pojďte s námi do muzea. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, já jsem se snažila připravit tu prezentaci vizuálně atraktivní. Potom v podstatě nějaké teze a interpretace uceleně budu předpokládám v písemné podobě, takže teď vám chci vlastně ukázat takový náhled na tu prezentaci Muzea Klementa Gottwalda v Praze směrem k veřejnosti. Konkrétně je to v závěrečném období fungování této politicko-výchovné instituce, tak jak vlastně byla ve svých dokumentech odřízení nazývána a jak se sama i zvala a prezentovala. Teda poprosila další. Dovolila jsem si jako podtitulek pro vlastně představení této vlastně instituce použít název knihy z roku 1959. Pojďte s námi do muzea a to proto, že tato publikace nadčasově vlastně vystihuje populární formou náplň a vlastně funkci nových
tedy říkáme teď v současné době stranických muzeí, které vlastně vznikaly v 50. letech jako nový produkt vlastně sloužící k prezentaci oficiální státní ideologie, především v masové prezentaci vlastně nového pohledu na především české a světové dějiny. Dovoluji si ocitovat, že svou celkovou názorností je tady muzeum důležitým prostředkem v boji s přežitky a šíření pokrokového světového názoru. Činí-li to a činí-li to správně, je v místě svého působení v skutku prvořadým kulturním činitelem, který přispívá k výchově našeho lidu a posiluje lásku k socialistické vlasti. A v tom je jeho prvořadý význam. V podstatě tato idea provází muzeum Klementa Gottwalda po celou dobu vlastně jeho trvání, a to v podstatě se jenom mění v podstatě lingvistické vyjádření a určité teze, které se posouvají jedním nebo druhým směrem, ale ta vlastně funkce je daná. V podstatě je to dáno i tím, že správu a metodické vedení nad vlastně stranickými muzeem měl Ústav dějin KSČ. Poprosím další. Tady jenom krátké představení, protože samozřejmě já se soustředím na muzeum Klementa Gottwalda, ale stranická muzea prostě byla zakládána na celém území celého Československa, ne v Praze. A základem vlastně jsou muzea V.I. Lenina v Praze. A v podstatě já velmi zjednodušeně říkám jeho pobočka v Bratislavě, protože v podstatě to tak i fungovalo, protože vedení a správa Bratislavského muzea V.I. Lenina podlehala také Ústavu dějin KSČ v Praze. A pak je tu vlastně role muzea Klementa Gottwalda v Praze, které vlastně vzniklo jako muzeum revolučních bojů a následně bylo pojmenováno po prvním dělnickém prezidentu po jeho smrti. Tady spíš jenom určitý náhled, abyste si udělali představu o vizuálu z těch především počátečních let fungování těchto institucí a jejich prezentace. Já bych poprosila další. Nejenže jsme vlastně do systému muzeí se dostala Ústřední muzea, která by měla samozřejmě klíčovou roli, ale byla tu i stranická muzea regionální. Tady je jenom výběr, v podstatě pro vaši představu je to samozřejmě Muzeum dělnického hnutí Brněnska, které trochu měnil i ten název. Pak je tu Krompašské muzeum robotnického hnutí a Muzeum dělnického hnutí Jižních Čech v Českých Budějovicích, které jistě všichni dobře vnímáme, nebo jako i tušíme. Pak je tu samozřejmě ostravské, řekněme, konglomerát Muzea revolučního bojů a osvobození v Ostravě, kam patří Hrabině a další pobočky. Prosím další. Samotné muzeum Klementa Gottwalda bylo založeno jako Ústřední muzeum revolučních bojů a dějin KSČ. V podstatě, jak vidíte v podtitulu, jednoho z oficiálních plakátů instituce, ještě zváno muzeum Klementa Gottwalda před rokem 61, tak pod titulem je Učebnice revoluční historie našeho lidu. Jo, to bylo takové klasické heslo používané vlastně k této instituci a její prezentaci. V podstatě bylo definováno oficiálně, ale i ve své činnosti jako Ústřední metodologické pracoviště moderní československých dějin a jejich mediální prezentace. Tou mediální prezentací se myslí právě ten názorný výklad a s tím související doprovodné programy a řekněme působení muzea i v regionech, protože ono působilo v podstatě jakoby poradní orgán a odborníci vlastně konzultovali různé expozice k novým dějinám, zvláště budování socialismu. Často se podíleli na vlastně nějakých metodologických textech pro různé síně revolučních tradic a tak podobně. Dokonce v nedávné době jsem narazila na administrativní vlastně dokumenty na Ústavu dějin KSČ v jeho archivu, že se řešilo, že by vlastně i Ostravské muzeum, které jsem uváděla na předchozím slajdu, mělo původně fungovat jako pobočka muzea Klementa Gottwalda, což samozřejmě se jako určití lidé, kteří o tom rozhodovali, sami konstatovali, že je to nelogické, aby Praha řídila jako Ostravu jako přímo, jako pobočku.
Tak, sídlo Muzea Klementa Gottwalda bylo v neorganizační městské spořitelně v Rytířské ulici v Praze 1. Prosím dál. Muzeum Klementa Gottwalda mělo své pobočky. Tady je přehled vlastně poboček v průběhu jeho historie. Prvotní bylo muzeum počátku Československého dělnického hnutí v domě u Kaštanu, kde byla založena sociální demokracie. Dokonce tam byla trošku taková, jak bych řekla, řevnivost v podstatě, protože ideově vlastně potom muzeum Klementa Gottwalda nahradilo ten vlastně expozici domu u Kaštanu a v roce 62 byla vlastně ta pobočka jako ukončena a ten objekt, včetně pamětní síně na tu sociální demokracii, byl předán Praze 6 do využívání z nějakých důvodů. Posuňme se dále na další slide. Já trošku předpokládám, že si ty slidy jako i zhlídnete, čtete, nebudu vám vlastně úplně všechno opakovat. Jenom pro pochopení té prezentace toho vizuálu muzea je důležité vědět o sbírkotvorné činnosti Muzea Klementa Gottwalda. V podstatě mělo jakoby výsadní postavení v tom směru, že mělo přímé kontakty vlastně na UV, KSČ, protože, jak je tam, jsem zvýraznila, je to politicko-výchovná a kulturní instituce, je to vrcholné politické orgánu. A takže samozřejmě nejenže měla dostatek finančních prostředků v rámci rezortu na pořizování určitých prioritních věcí, ale podařilo se mi úplně náhodou najít doklady, že třeba oni si i vyžádali z jiných institucí, když věděli, že tam je něco, co jim zapadá do kontextu a potřebují to do svých expozic, výstav a podobně, že si to vyžádali sami. Takže měli tu prioritu. Důležité je říct, že vlastně pracovali tematicky, nebylo to nějaké řízený sběr, ale vytyčili si nějaké téma a k tomu hledali vlastně doklady od pamětníků a institucí. Prosím další. Velmi klíčové pro období, o kterém tady mluvíme, já teda jsem to trošku rozšířila na 80. léta, protože je složité to vyčlenit 86-89, takže já to mám vlastně jako to závěrečné období 80. let až do roku 90, v lednu 90, kdy vlastně instituce byla oficiálně uzavřena. Tak je klíčová expozice z roku 1974, já jsem tam červeně zvýraznila, vlastně protože málo kdo ví, že v období, nebo si pamatuje a uvědomuje, že v období 68 až 74 bylo muzeum uzavřeno a probíhala tam vlastně jakoby, jak to říká, i ideová změna náplně, protože samozřejmě v dobových dokumentech se objevuje i v tisku, že i tam se objevily určité tendence, které nejsou žádoucí a očistíme muzeum od předchozích vlastně směrů 60. let. Já tam teda vlastně, protože došlo k celkové reinstalaci muzea, změnily se vlastně interpretační věci oproti těm pozitivním jakoby změnám z našeho pohledu v 60. letech. Ale vlastně z pohledu teorie a plánování Ústavu dějin KSČ došlo vlastně k aplikaci požadavku 60. let v tom směru, že se celá instituce má reinstalovat oproti expozicím v 50. letech. Jo? To se jim nepodařilo během celých 60. let ani v jednom stranickém muzeu v Československu, vlastně, že by se celá ta expozice měla renovovat, protože od roku 61 na Ústavu dějin KSČ probíhala taková rozsáhlá diskuze o tom, že ta muzea už jsou zastarala a že člověk, socialistický člověk, už vnímá dál a chce to mít lépe propracované a tak dále. Takže samozřejmě v tomhletom i muzeologickém směru to došlo až v roce 74 naplnění. Prosím dál. A vlastně tím, čím vlastně to, co vám tady chci prezentovat, tak je vlastně jsou výstupy, které my teď s nimi můžeme pracovat, aby jsme poznali vlastně takový vizuál dnešního pohledu, nebo mediální prezentace, mediální tvář takovéto kulturní instituce. V podstatě v archivních, především administrativní korespondenci vedení muzea Ústavu dějin KSČ
a různé takového toho team buildingového, jak my dneska říkáme, povzbuzování zaměstnanců, se hodně objevují vlastně jakoby diskuze o navýšení počtu návštěvníků a zlepšení těch služeb a zlepšení aktivit s veřejností. Ty se ty prochází až do toho roku 90. V podstatě základem takové té popularizace instituce a její činnosti jsou především tištěná média, jsou to plakáty, právě tiskoviny vydávané samotným muzeem, různé od pohlednic před brožury, až uvidíme potom vydávali programové letáky. Velmi důležitá je přímá korespondence s jednotlivými spřátelnými organizacemi, kde povzbuzují vlastně ty regiony, aby si udělali ten výlet do Prahy a navštívili to muzeum Klementa Gottwalda a pak večerili třeba do divadla a podobně. Potom tam jsou právě aktuality v tisku, které uvidíme. Samozřejmě doba televize, audiovizuální, vlastně různé reportáže pro televizní jako zprávy a různé popularizační pořady. Pak jsem ještě úplně náhodou díky kolegyně narazila takovou perličku, kterou vám také ukážu, a to je propagace na tiskovinách. Prosím dál. V podstatě základem jsou brožury pro návštěvníky, jako dnes. Tam jenom je to rozdělené levou a pravou stranu. Tady vidíte rok 74 při otevření expozice a pak rok 81. Vidíte, že ten vizuál je velmi podobný. Vrátil se důraz na podobinky Klementa Gottwalda jako toho pozitivního člověka, i když tam v té růžové moc nevypadá. Jak bych to řekla, i v rámci expozice se stěhovala jeho pamětní síň stále blíže k začátku. Poprosím, moment, ale jste mi poskočili, nám. Můžu zpátky? Ano. Tam jsou ještě. Vrátíme se. Pardon. Tady to. Dobrý. A jo, dobrý. A pak jsem jsou, jo. Tak za to, tak další. Tak děkuju, tak další. Pardon. Tak a teď si dostaneme k plakátům. V podstatě plakáty můžeme dát jako prezentaci instituce jako takové a prezentaci konkrétní činnosti jednotlivých akcí, aktivit a právě té spolupráce. Já bych teda poskočila dál, ať si trochu užijete toho vizuálního dojmu. Tady vidíte, že je to nezaměnitelné. Já jsem tam pak ještě dala pro srovnání s jinými institucemi. Tam jsem upozornila na ten rok 79, kdy ještě vidíte, že ten vizuál, sice Rudá hvězda tam je, ale není tam tolik textu. Oni potom v těch 80. letech měli pocit, že musí hned na první pohled prezentovat tu náplň a tu myšlenku a vlastně jakoby to, co ten návštěvník získá, všechny ty informace a ty novinky, takže proto tam všechny ty texty, byť třeba tam jenom vizuální, ale tady hodně už vidíte, že na tom z vašeho pohledu levém, tam je opravdu celá stať, co muzeum Klementa Gottwalda nabízí. Prosím dál. Tady jenom pro srovnání, tady jenom pro srovnání, vidíte, tamhle památník národního písemnictví je relativně normální plakát na instituci. Dole je muzeum V.I. Lenina, tam vidíte taky, že ten vizuál je takový, byť Rudá hvězda, ale není prostě nějak přehnaný. A tady je muzeum Julia Fučíka, což je nejmladší pobočka muzea Klementa Gottwalda, tam to bylo trošku jinak, tam ty zaměstnanci to směřovali trochu jinak, takže to někdy na příště. Prosím dál, tady spíš taková perlička, že v rámci plakátu ke Spartakiádě a různých podkladů PR ke Spartakiádě 1980, tam můžete vidět, snažila jsem se červeně zakroužkovat, nevím, jestli je to docela je to patrné, tři instituce, a to muzeum Klementa Gottwalda, Lidový dům, tady upozorňuji na to, že tady je to zváno Lidový dům, až pod tím malinkým je muzeum V.I. Lenina, to pro srovnání s dalším, a pak samozřejmě tam figuruje i ten dům u Kaštanu, který fungoval sice pod tím ONV Praha 6, ale fungoval. Prosím dál.
Tak, tady je ta činnost, vlastně vidíte, že stejně jako vizuál samotné instituce je kladen důraz na jasnou barevnost, jasné odlišení a vlastně i taková, řekněme, jiná než výroční výstava, to kultura, tvorba, umění, která jako byla agitace vlastně k tomu sjezdu KSČ, je zase vizuálně úplně jako odlišná od těch jiných muzejních a kulturních institucí, je jasně daná. A tam právě jsem do modrého rámečku dala pro srovnání, je to plakát na výstavu v Národním muzeu, který sice je taky do červená, ale je takový civilnější vizuál. Prosím dál. Tady už se dostáváme k tomu, že vlastně Muzeum Klementa Gottwalda působilo i v regionech jako spolupráce. Tady vidíte dvě výstavy, nebo plakáty na dvě výstavy, kde se Muzeum Klementa Gottwalda podílelo. Vidíte, že ještě bych chtěla upozornit, že ten vizuál byl tvořen velmi kvalitními grafiky a výtvarníky, což samozřejmě jako můžeme srovnat dnešního pohledu. Tak, prosím dál. Tady jsem si dovolila, protože jsme v Českých Budějovicích, tak jsem vybrala z naší rozsáhlé sbírky plakátů plakáty ze spolupráce tady s místním muzeum dělnického revolučního hnutí Jižních Čech. Tohle je výběr, vidíte, tohle je teda vizuál toho vlastně Českobudějovického muzea a jenom vidíte, že je střízlivější, není tak burcující jako to pražské muzeum Klementa Gottwalda. Prosím dál. Tady sice jsou to 60. léta, ale já jsem chtěla jenom ukázat, že ten vlastně i práce těch zaměstnanců a i toho vedení muzea Klementa Gottwalda opravdu si dalo záležet a dělalo doprovodné programy od besed až po promítání filmů, různých besed s pamětníky k výstavám a tak dále, to, co vlastně my jako známe, ale oni to opravdu se snažili jako prohlubovat, takže to jenom vidíte, že ta propagace byla. Prosím dál. Tady je informace, nebo spíš jsem se snažila, jeden z článků o právě těch doprovodných programech, protože v Muzeu Klementa Gottwalda nebyly jenom besedy a výstavy, ale byly tam slavnostní setkávání právě těch spřátelných organizací, Lidový milicí a vlastně škol pražských, i mimo pražských, teda jezdili si tam třeba předávat vyznamenání severočeské různé závody žákům, prostě jako, že to bylo významné, že jeli do Prahy žáci třeba z Litvínova, že jim Lidové milice z Litvínova předávali nějaké věci, teda vyznamenání nebo nějaké ocenění, pardon. A tady právě jedno vlastně článek o jednom z nich. Prosím dál. Tady je velmi zajímavá věc, sice je to jenom takhle jednostránková prezentace programu Muzea Klementa Gottwalda, tohle je konkrétně rok 84 ze srpna, je takový program. Tady vidíte, že základem je výstava a na výstavu se nabaluje promítání filmu beseda. Jo? Tady je vlastně, to je takové lákadlo, které se právě posílalo do těch různých regionů a tak dále. Prosím dál. Tady, jestli si pamatujete právě na ten plakát ke Spartakiádě, tak tady v tisku, protože tady vlastně velkou formu nebo velkou měrou prezentace Muzea Klementa Gottwalda, další stranický muzeum, byl denní tisk i časopisy, tak tady vlastně to vám ukazuju jako prvotní vizuál, že vlastně k jednomu článku o rozvoji Prahy. To byl nevinný článek o rozvoji Prahy a tam je vlastně zakresleno, kromě toho, že tam máte ty tramvaje, takže tam bylo zřízeno vlastně ty dvě muzea. Tady upozorňuji, že to muzeum V.I. Lenina už potom v tom 80. roce už je to jako Lidový dům. Tak, prosím dál. Tak, tady se vlastně dostáváme vlastně do tisku. Tohle jenom opravdu byl kladen velký důraz, aby vlastně průběžně opravdu, nechci říct si každý týden, ale byly statistiky celé si vedly, kolik článků vyšlo. Jo? Třeba k jedné výstavě najdete desítky článků. Vždycky hlásili, kolik lidí už vidělo, kdo přijel, jaká delegace a tak dále. Takže to jenom pro ukázku, to jsou jedni z nich, v květech třeba rozsáhlé články a tak dále. Prosím dál. Jinak v tom tisku se objevovalo třeba i takové věci jako o rekonstrukci budovy a tak dále. Tady
To je ta perlička díky kolegyni, která má na starosti náš knihovní fond, jsem našla, že vlastně tam byla reklama na muzeum přímo na knize. Je to teda brožovaná kniha jenom pro vlastně prezentaci dějin KSČ. Tak vidíte, že v podstatě je velmi jednoduše. A zase textově. Oni hodně jakoby tlačili na ten text, na informace. Prosím dál. A teď se dostáváme trochu do naší doby, protože bez televize si nedovedeme představit současný život. A samozřejmě i takováhle instituce se prezentovala audiovizuálně. A v podstatě jsem to rozdělila do těch částí. Samozřejmě filmové týdeníky známe všichni. Televizní reportáže, to jsou právě takové ty, upozorníme lidi a oni prostě přijdou. To jsou ty reportáže. Pak to byly populárně vzdělávací pořady pro televizi. Tady bych chtěla upozornit na velmi zajímavý a tehdy padal sníh, což to je opravdu velmi, já si myslím, že jakoby to je opravdu režisérsky velmi, to je hraný vlastně jako dokument o pamětníkovi z roku února 48, který vede své vnuky v podstatě projít ta místa a vlastně celé to je zaštítěné muzeum Klementa Gottwalda, kde on ukazuje ty artefakty, na kterých je to založeno. A pak to jsou nějaké jmenované další, tohle je jako prvotní výzkum, takže ono jich bylo mnohem víc. A pak to byly vzdělávací pořady pro školy, všichni si pamatujeme ještě takové ty pořady komponované na nějaké téma o vesmíru a tak dále, tak tady byly dějné symboly, kde samozřejmě se ukázal i muzeum Klementa Gottwalda jako naše současné místo. Tak prosím, já mám tady ještě jenom bych si dovolila, tady ještě poslední, tady regionální. Tady jenom pozdrav do Českých Budějovic 1. máj a já tam mám totiž na liště, jestli to shodíte. Já bych vám chtěla pustit právě tu televizní reportáž, která je online přístupná. Je to miliontý návštěvník expozice z roku 1974. Úplně na liště, já vám, pardon. Tam, ano, přesně tak. Tak, a. No vám pustíme to. Tak, aha, ježišmarja. A znova načítat si, že? Vám, že nám to někdo nestopnul. No vám se... Kdo ti znáš hodný pojí jako velká voda, chmatáci nebo vrchá hodnáky? A zde získal už za 32 let své činnosti nezastupitelné postavení mezi našimi kulturně politickými institucemi. Jeho pracovníkům se za tu dobu podařilo shromáždit zhruba 500 000 exponátů a kromě stálých expozic z dějin komunistického a dělnického hnutí připravit 117 výstav. K nejpřitažlivějším bezesporu patří současná expozice věnovaná nedožitým 90. Klementa Gottwalda, kterou si denně prohlédne přes 1000 návštěvníků. Mezi těmi dnešními byl i Lubomír Mleziba, sklář z podniku Lustry v Kamenickém Šenově, který se stal miliontým návštěvníkem od roku 1974, kdy muzeum otevřelo nový instalované expozice. Byl právě jeden z zájezdů do Prahy. Tady vidíte, že opravdu ta propagace byla jakoby masivní, zvláště v tom tisku, tam opravdu to vycházelo pravidelně, dokonce i na Slovensku byly informace. Takže já vám poděkuji za pozornost a doufám, že jsme trošku to... Tak, všichni stávě růze, bohužel to naše už je. Máte tam už nějakou světničku, Klementa Gottwalda? No my jsme včera v neformálním setkání tady nad Jihočeskými pivy zjistili nějaké kontakty na Vyškov, takže se trochu chystáme s kolegy, že se vypravíme do Vyškova, nebo Dědic vlastně, tak. Do fiktivního rodinného domku a budeme spátrat po kolébce, fiktivní kolébce Klementa Gottwalda. Ano, to my víme, no. Takže to je jenom Ne. Děkuju všem čtyřem přednášejícím. A máme nějaké podněty z publika. Já bych se rovnou zeptal teda k tomu poslednímu, jaký je asi osud té klice nebo těch exponátů dneska? Já jsem z časových důvodů samozřejmě nemohla uvést tyhle informace, abych vás uvedla do úvodu. V podstatě Národní muzeum získalo darem v podstatě většinu zachovalého fondu Muzea Klementa Gottwalda
menší poměr fondu Muzea V.I. Lenina v Praze. Do toho fondu Klementa Gottwalda, Muzea Klementa Gottwalda patří i fond vlastně Muzea Julia Fučíka, které bylo otevřeno od roku 88, jo, takže vlastně patří i do našeho období. V současné době vlastně Národní muzeum to má jako samostatnou sbírku v rámci oddělení novodobí českých dějin a vlastně je to z našeho pohledu i čím víc jakoby se tím zabýváme a hledáme ty kontexty v rámci Evropy, tak je to prostě unikátně zachované vlastně soubor stranických muzeí, protože my, co jsme pátrali, tak v rámci v podstatě střední a východní Evropy tyhle věci byly rozchváceny. V podstatě, protože i ono tady to proběhlo taky tak, že prostě najednou se rozhodlo, vyšel papír, že instituce zrušena, zaměstnanci odešli, a vlastně budova se zamkla a teď jako se nevědělo co, tak pak někdo přišel s tím, možná že... asi na co se kolega taky ptal, po roce 1989 byly všechny tři muzea teda zrušena a vznikla vlastně OPSK, Muzeum dělnického hnutí, který vlastně to spravovalo až do roku 2015. A pak to přišlo do Národního muzea. Vlastně to byli zaměstnanci právě Muzea Klementa Gottwalda, proto vlastně oni si převzali maximum toho fondu Muzea Klementa Gottwalda a to V.I. Lenina se tak jako přidružili, že jim to přišlo škoda, protože jako opravdu je to, ano, ideologicky zaměřené, zaměřený soubor literatury, archiválí a sbírkových předmětů, ale jsou tam unikátní věci, jako velmi unikátní věci, které mohly odejít vlastně. Kolegyně Eliášová to přece nevím. Ano, ano, paní doktorka Eliášová. Která tam byla i psaná jako autorka jednoho toho textu. Ano, ano. Protože si spolu kdysi korespondovali a tak dále. Oni byli vlastně na Bukovický Sorboně, že jo? Ano, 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 ano. Ona tam získala vlastně, tam to bylo až, já to dodnes nemůžu pochopit, jak to dokázali. Jo, že jako, opravdu, že jenom, já jsem pak počítala, ten fond vlastně se převážel do Národního muzea 40 autek. A oni to dokázali vlastně jako v tom 90. roce, 91. potom. Já bych jenom tady kolegy z Prahy opravdu podpořil a on je to vlastně takový docela významný fond pro studium vlastně toho období po roce 45, že jo? Protože tam, oni tam mají spoustu věcí, já jsem s nimi nedávno vlastně spolupracoval, navázali jsme kontakty a ty materiály, co oni tam mají, jsou zajímavý nejenom jakoby výstavně, že tam jsou třeba dary prezidentům republiky, že jo, ale ono je to... dokumentace toho daného období, vlastně České muzeum má taky vlastně pod sebou teď ten fond bývalého muzea dělnického revolučního jižních Čech a tam jsou taky zajímavé věci a jako říkám, baratelsky to je dostupný, ale není to využívaný. Jo? Jsou tam třeba z výtvarného umění, jsou tam různý plenéry, výstavba Temelína, že jo, a já nevím, takovýhle věci, ale jsou tam, je tam i spousta závazků, že jo, socialistických, je tam i spousta plevelných věcí, kde se přefocovaly vyloženě předměty z našich kmenových sbírek, takže vyfotili třeba pluh a ta fotka toho pluhu dostala inventární číslo Muzea dělnického revolučního hnutí, ale jsou tam i zajímavé věci, třeba vzpomínky, vzpomínkový fond, je tam zajímavý, kdy vlastně ty staří soudruzi vzpomínají na to období první republiky, pováleční a tak dál. Takže jako opravdu to jako stojí za to studovat a je to teda před kolegama je velká práce, která je vlastně jenom o fyzických schopnostech, protože těch materiálů je tam tolik, že je to práce na generace, se troufnu říct. Jako, jo. Ale je to opravdu hodně zajímavý a doporučil bych to všem, který by chtěli tohle nějakým způsobem studovat, protože to jsou v podstatě neopominutelné fondy. My se právě taky snažíme jakoby, nejen zpracovat původ těch předmětů a identifikaci, protože to ověřujeme, že máme i starší inventární věci k tomu, ale ověřujeme, jestli jsou údaje správné, tak ale se snažíme právě rozklíčovat i tu interpretaci. Jaké byly ty předměty, vlastně v jakém kontextu byly používány. A můžeme říct, že je taková zajímavá můj oblíbený exponát, který byl vyroben přímo pro expozici Muzea Klementa Gottwalda v roce 54, a to je obydlí chudiny, skalní obydlí chudiny. Jo, prostě model, měl vlastní vitrínu, VIP místo, centru sálu. A to je cestovalo celou tu expozici i v těch reinstalacích. My teď pátráme po těch komentářích, v těch scénářích,
a doputuje až do stále expozice Národního muzea, tedy jako v nové budově. Jak to vypadá? No, model, nádherný model. Tatínek si čte zřejmě agitační letáky, to vypadá, jsme s restaurátorkou podle zaníceného výrazu obličeje. A matka tam zrovna pere prádlo a věší na šňůru, kterou mají od dveří k tyčce. A děti si hrají prostě v nějakém tam kaluži. Se špalíčkem. No a je tam krásně, ale je to udělané tak, že je to v řezu. A vy si můžete, protože ta vitrína byla, že, si dalo, že se dalo celo obejít. A je tam průhled o tom, v tom, jak tam byla vytesaná, prostě vlastně jakoby postel vytesaná a na tom ta deka. Jako rozházená. My máme naštěstí, oni perfektně jako dokumentovali všechno, jo. Nezachovalo se nám všechno samozřejmě z té dokumentace původní, ale to, co máme právě třeba k tomuhle, se nám podařilo najít fotku přímo, takže máme i ty postavičky, které dneska jsou zurážené a tak dále, že jo. Ale máme, takže restaurátorka teď na tom bude pracovat a je to, už prohlásila, že to je polosochařská práce, že už jako... Já se ještě omlouvám, ale že takhle už nepodbání diskuze ve skalních obydlí, které jsou typická pro severní část našeho městského okresu Klokořínsko. Máme to dokumentované kolegyně Haličková, regionální muzeum Mělník, tak v těch skalních obydlích se bydlelo až do roku 1986. Poslední paní je doložená, je to dneska volně přístupné, není to, je to expozice Městského muzea, velice Mělníka. Ta paní tam žila asi do 85 let, nevím, už to představit, opravdu tam žila do konce téměř jako 80. let. A pak, když už to bylo nezbytnosti, tak ji prostě dali do domova důchodců, ta za dva měsíce umřela, to pohodlí, že ona byla zvyklá. Jo, takže to je, že takhle se opravdu to Mělnicku žilo do 80. let. A ty lidi si to nedali dopustit. To je zajímavost. A jestli se ještě můžu zeptat na jednu věc, já se omlouvám, když jsem se v roce 88-89 kolem toho trošičku pohyboval, jakož to teda ten 25-20 letý začínající historik, soudobý dějin dokumentátor, regionální muzeum Mělník, si víte, kam směřuju, jestli vám něco říká zkrátka PLAS. To si nikdy nerealizovalo památník Ladislava Antonína Zápotovský v Zákolanech. Máte k tomu něco, shromáždilo se něco? Ne. Pokud je to něco, tak v archivu tam bude možná nějaká korespondence, protože takhle ona tím, že fond Antonína Zápotockého v Národním archivu a něco v odborových svazech, to si rozdělila Zápotocká a my máme jenom oficiální tvář Antonína Zápotockého, jsou ty dary, a takže tam možná nějaká korespondence, ale tam už nebyla ta tendence v té době, o které vy mluvíte, o tom zákolanském památníku, tak už nebyla ta tendence to dát pod to Pražské muzeum. Už se vědělo, že je to z provozních důvodů neudržitelné. Protože vlastně i ty dědice se dali potom pod KNB jako Jižní Morava a tak dále. Takže tam už nebyly ty tendence, takže jako nevím o tom, ale je pravda, že archiváři pracují na tom, aby rozklíčovali ty věci v archivu a možná, že tam je něco, případně na ústavu dějin KSČ možná spíš tam řešili tyhle ty teoretické. Ústav pak to není nezvuk, jo, ano, on byl pak transformován, ano. Po Milošovi Hajkovi. Ano, přesně tak. Já mluvím, protože takhle já totiž v tom zpracování, jak jsme na počátku, tak my pořád jedeme od těch 50. let, takže ta terminologie je od těch 50. Tak ještě prosím v rychlosti nějaké podněty k referátům muzeu nebo východnímu Slovensku, Ostravě. Že vlastně, když se to po té změně režimu, když se věci jakoby posouvaly a likvidovaly, takže já jsem třeba přepsala veškerou státní banku z celého Jihočeského kraje. A našla jsem tam de facto pouze asi 3-4 pozvánky na stranickou schůzi, jo. Jak se třeba čistily potom i ty fondy. Tak dneska vůbec třeba tady najít v archivu bylo neřešitelný problém v té době najít, nebo jako já to programově nehledala, prostě jsem se s tím nesetkala, jo. A pak bylo i to, že se třeba vyházela, možná vy starší si pamatujete, devizová prohlášení. Takový ten papír, když jsme jezdili do NDR, jak vezete prstínek sludní a co sebou máte a kolik třeba, ale těch do 300 jsme asi mohli vyvážet, ne? Nebo jako takhle to nějak bylo. No a to se tak všechno mentem vyházelo, že vlastně když potom byla na centrále konference ohledně písemností za socialismu, jako bankovnictví, tak pouze u nás ve fondu se našlo to devizové prohlášení. Prostě jak se ta doba jakoby uzavřela pro ty lidi, tak opravdu se všechno vyházelo. Ty staré pokyny, věstníky, zpravodaje, všechny ty formuláře, předtisky, sáčky na peníze, všechno se prostě vyházelo. Měla se doba, vyházelo se všechno. Takže
Opravdu je to v podstatě, je to možná, ale to, žili jsme v té době a je to v podstatě svým způsobem asi dobře, že se to takhle jako zachovalo, protože to je vycelená. Vlastně to bylo v televizních novinách, druhá zpráva, první bylo, co se děje v Sovětském svazu a druhá byla, jak ty výstavy v Praze, to muzeum, jak se navštěvuje, já jsem v tom vyrostla, že? Takže to byla druhá, třetí zásadní informace v televizních novinách, hlavních zprávách a vlastně. Mějte se hezky, zdravím konferenci, musím. Já ještě bych jenom dodal k paní kolegyni Majchalové z České národní banky, my jsme se domluvili už na příští rok a tím to udělám jako povolenou reklamu na konferenci, která by měla navazovat na letošní a sahat až do toho 31. prosince 1992, že vlastně paní ředitelka současná už přislíbila referát, protože ona se podílela vlastně na té peněžní odluce Čechů a Slováků, nebo České a Slovenské republiky. A jsou s tím docela zajímavý, mají tam docela zajímavý materiály a jsou s tím i docela zajímavý historky, takže to vás takhle si jenom dovoluji lehce navnadit na příští rok. A ještě potom druhou věc, a tím bych se vrátil vlastně k referátu Lukáše a Dalibora, a už nechci zdržovat, vlastně v Praze bude navazovat v září a je to i díky Lukášovi, který vlastně vedl ten tvůrčí tým toho grantového projektu na období prostě roku 1989-90, takže bude v Praze v září konference, kterou pořádá Ústav pro studium totalitních režimů, kde se bude vyložení, který se bude věnovat tomu roku 89 celému a roku 1990. Že tam jsou i zajímavé jako opravdu ty regionální aspekty, kdy to třeba na vesnici vypadalo úplně jinak než ve větších městech. Já mám třeba ve sbírkách letáky z Ostravska, které jsou vyloženě proti opozici, jo, tehdejší. To byla tam největší jakoby, neřek, bašta těch zástupců prorežimních i spontánně prorežimních obyvatel. Ta manifestace, že, která tam byla. Ano, to byla spontánní v podstatě jenom... Protože oni věděli, co přijde. Tak ještě paní Aronsová se hlásila. Já přispěju k tomu poslednímu referátu. Na katedře archivnictví a pomocných historických filozofické fakulty Praha jsme v 80. letech v rámci předmětu dějiny mezinárodního dělnického hnutí přinášející Weber dělali vlastně na kartotéce právě pro to muzeum, kde jsme vytahovali z tisku z 20. let veškeré zmínky o komunistické straně. Nedělali jste to Lískovnice. Tak jsme asi třetinu zachránili, no. To je. Já to tam mám pro budoucí generace, se přiznám, že ani asi já, ani můj nástupce fyzicky s tím, ale je to, ale náhodou je to skvělé, že? No, je to. Jezdili vlastně, tyhle ty výspisy jsme pořizovali, já nevím, kolikáté oddělení, myslím, že 6. oddělení, tehdejšího státního ústředního archivu, bylo to v Břevnovském klášteře, oddělení tiskovin, takže tam byla to taková úmorná práce. My jsme právě, takhle, my jsme s kolegy i předchozí kolega, co stěhoval to hlavní, tak my jsme pětně opravdu se snažili vzít všechno, co šlo fyzicky, právě i veškeré katalogy, byť byly torzální, jo, prostě, tak i tyhle ty, které z dnešního pohledu, tam byly vlastně jako, tam je různý typy katalogů, tam opravdu třeba i osobnosti, jeli prostě, nevím, události, každý den, co se událo z hlediska vlastně komunistické strany Československa třeba 25. února, jo, co to bylo za významný den, a teď tam jeli prostě, já nevím, že tamhle na Tachovsku něco, tamhle, prostě neskuteční katalogy, máme teda torza, jo, není to, že by se to teď jako zpracovalo jako třeba edice, to by bylo jako zajímavý, ale by si to nejde, protože to jsou fakt torza. Jo? Už těch 90. v tom 90. roce samozřejmě brali podle fyzických možností, co se vešlo do auta, mi bylo řečeno. Jo, takže, ale tak děkuji. Pro mě je to cená informace, tady v tom pracovali studenti. Tak jo, takže děkujeme a dáme přestávku na kávu.